Já tě chytám, neboj se. Už pojedeš? Mám tě chytat? Mhm. Skoj ten telefon. Cože? Skoj ten telefon. Jaký telefon? Tento. No a ty potom nebudeš, až budeš velká, tak se budeš dívat, jak byla malá a jezdila na skluzavce. Dobré jízda. Chytej mě. Já tě chytám. Skoj ten telefon. Svítí tam světilko? Svítí nám světilko? Tak pojď, já ho vypnu, jo? Tak, já tě chytám, pojď. No, Skoj ten telefon. pojď, já tě chytám, pojď. Pojď dolů. Říkám ti, pojď dolů. Nebuchej na to. Nebůchej na to, pojď dolů. Skoj ten telefon, Co? jo? Sofina, pojď dolů. Au. Sofina, pojď dolů. Pojď, já tě chytím za nohu. Já tě chytím za nohu. Já tě chytím za nohu. Je to Pojď dolů. Maria. To byla jízda. To byla jízda, jak na kolotoči. To byla jízda. Ježišmanko. To byla, co teď? Míše. Mám se zvednout, já nejsou nejmladší. Zvedni se, zvedni se. Tě? Počkej, já to musím zase vypnout, já tě tam nemůžu nechat tak. Tak, počkej, já to musím vypnout. Počkej, slyšíš?